Dobrý večer. Jsem rád, že dnes nepřišli jenom mý dva hosté, ale také vás pár a doufám, že si to všichni užijeme. Pojďme na to, pojďme rovnou začít a přivítám a poprosím, aby za námi přišla skvělá herečka a úžasná osoba Jana Gazdíková. Ahoj. O srdce. Doufám, že i vy máte co pít. My si přiťukneme na zdraví. Ahoj. Na zdraví i vám. Ty si nedáš? Já si nedám. Odnes mi. Smějte se z plna hrdla, klidně na můj účet. Píte, ne na můj účet už. Jani, já tě vítám. No, a děkuju. A můj tajný informátor, protože internet selhával v některých otázkách, tak mi prozradil, že jsi z Otrokovic. Ano. Nerozená Brňačka, jak jsem si myslel já. A co je na tom zajímavé, že jsi se asi 12krát nebo 13krát stěhovala? Já ne, teda. Já taky. Ale moji rodiče. Můj táta byl... Můj táta byl důstojník. No a než já jsem chodila do druhé třídy, tak jsme se pořád stěhovali, protože on se stěhoval s tím plukem. Ale já jsem byla malička, ale já si pořád pamatuju, jak moje maminka plakala. Vždycky, jak přijeli jsme do Nového Města, tak ona ty rozbitý skleničky pěkně zametala, jo, jak jsme se stěhovali. No, ale potom jsem ve druhé třídě jsem se ukotvila v Trenčíně na Slovensku. A tam jsem vychodila celou osmiletou střední školu, takže já jsem tak půl Slovenka. Ty brďo, tak to jsem... Umím slovenské básně. Já jsem si myslel, ale... Morho, dětvo můjho rodu, kto krad mou rukou, siahne na tvoju slobodu. A čo i tam dušu dám v tom boji divokom. Mortilem, volně byť, ako byť otrokom. To je dost důležitý v této době. Pozor. Já jsem nerozuměl. Není jen volně byť, ako byť otrokom. Co na tom nerozumíš? No vol, nevím to vol. Ne, že vůl, no. Ale raději nebýt, aha, než být otrokem. Jo, chápeš? Chápu. Čech. Ale Otrokovice jsou u Zlína. Otrokovice tak... jsou u Zlína, no a tam bydlela moje babička. No a tam já jsem jezdila na prázdniny a tam jsem to milovala, protože moje babička byla úžasná. Ježišmarja, to jsme asi nechtěli tohle. Ne, tak to klidně můžeš říct, že byla úžasná. Moje babička byla úžasná paní, která měla 5 tříd, ale měla takovou knihovnu, jakou neměli ani profesoři, když jsem kolikrát šla na návštěvu, tak jsem se dívala, ale my jsme měli takovou knihu. Ona to všechno přeříkala. Ona vždycky říkala, to musím přeříkat. Tak se to u nás tam v Otrokovicích říkalo. Přeříkat, všechno přeříkala. Byla úžasná paní. Vychovala 3 děti, postavila 3 baráky. A 5 tříd, to mě překvapilo. Umřeli. No, protože to dřív... 5 tříd, to byla chudobná, tak jenom jako do 5. třídy. Jo, jo. Pak už to bylo jako pro ty bohatší asi. Ale to ty jsi u 5. třídy neskončila? Ne, já jsem vystudovala všechny školy, všechny. Protože jsem, nevím, jestli to můžu říct, ale... No, protože jsem nikdy nechtěla pracovat v továrně. Jakože musím 6 ráno do práce a pak do 3 hodin a pořád to stejný. Tak jsem si říkala, musíš se učit, Gazdíková. Abys nemusela do té práce takové strašné. Můj třeba, já mám kamaráda filozofa a on šel na týden, nebo na týden, na měsíc do fabriky, aby si to mohl dávat do životopisu, že prošel, prošel i tou fabrikou, že zná i tenhle ale život. Ale já taky jsem prošla. Protože no moje maminka mi řekla, o prázdninách na jamu už jsem chodila, museli jsme do fabriky, pěkně tam v Otrokovicích, tam jsme dělali ještě s mým tenkrát, ježišmarja, co já to tady vyprávím, s mým Lubošem Mátlem, dirigentem, tak on dělal jamu zase dirigování a tak maminka naše řekla, hele, o prázdninách musíte pracovat, tak mi pěkně v 6 ráno
A už jsme šli a řekli jsme si, my si vyděláme na auto. Tak jsme pracovali. Tam totiž se, já vám řeknu, co ještě. Tam totiž v té se vyráběly takové lehké letadla v Otrokovicích, jestli víte. A to se, ty, to se tak muselo, ty, jako, nevím, jak se tomu říká, prostě hladit to, aby tam nebyly ostré hrany brousit. Na těch, brousit, na těch, těchto. No a tak my jsme ale strhali všechny normy a ještě jsme za to dostali. Takže já peníze to, nebo ne, pohubě. Maminka za mě musela potom i za něho zaplatit 400 korun, co jsme propili ty čaje, co jsme furt, prostě už pak jsme se naštvali. Mysleli jsme, že budeme pochváleni a že dostaneme peníze a nic, protože jsme strhali normy. Ale tohle teda nevím. To jsme došli k letadlům a já jsem chtěl jsem začít u divadla. Protože ty jsi šla na, tady z toho Slovenska na Brněnskou jamu. A nebo to bylo z těch Otrokovic? Já jsem ještě musela jít do Kroměříže na pedagogickou školu, takže já jsem původně učitelka. A z té pedagogické školy jsem se dostala na jamu. A to taky musím říct, jenom dva. Mirek Plešák, jistě znáte, ten byl nejchytřejší a já nejblbější. Tak mě taky dovolili, abych šla na jamu. Tak. A jenom dva? Jako... Jenom dva, protože tenkrát zase komunisti vymysleli takovou věc, že je moc učitelů. A takže prostě, ne málo, právě málo učitelů. Takže všichni musí jako učit a nás dva pustili. Takže Mirek, ten teď učí tady na vysoké škole. No a já tady. Ty jsi tak tady. Se držím. A byl to tvůj sen od mala? Nebo jak tě to? Kdo tě tam dovedl na jamu? Ano. Sama si chtěla? No já jsem prostě byla taková, že já jsem ani nevěděla, že existuje divadlo, ale tak jsem tušila, protože v Trenčíně nebylo žádné divadlo. A poprvé jsem uviděla divadlo ve 14 letech. Jsme byli v Bratislavě na Beck Bajazitu. Opera, nádherná. Napsal to, ježiš, za chvilku si povím. No a to jsem si napsala. Chcem být opernou zpěváčkou. Jsem si napsala dobře. No ale nepovedlo se. To se nepovedlo. To se nepovedlo. Protože jsi šla teda na činoherní pak herectví. Jsem šla, no pak jsem udělala zkoušky na jamu a dostala jsem se. A byly to divoký roky, jako teďka to bývá, nebo... Jak to byla, myslíš? No, že jsi odešla najednou sama do Brna, do velkého města. No ne. Na internát. Ten, ano, na internát. Byly divoké roky, ale no, takové trošku drobné. Ne jak teď. Můj táta mi řekl, tak dobře, pustím tě na vysokou školu do Brna. Jak něco uslyším, jdeš učit. A já... jsem věděla, že on by to dodržel. Takže já jsem jako se snažila dělat ty zkoušky a tak, no ale žili jsme krásně. Žil tady se. Jsme bydleli na tom, na internátě a bylo veselo. Tady na Cihlářské? No, ne, nebo na... Na Drobného? Ne. Na Příkopech. A byli jsme hladoví, to nejak dneska. Pane Bože, jsme jedli takový, maminka mi dávala vždycky zavařeninu s paprikama a to jsme snědli a zůstala jenom taková ta mastná voda. Toto jsme si dávali ten chleba starý. Prima bylo, veselo. Takže jsme si užívali. Ne. Já jsem teď taky dostal zavařeninu, dýňové polívky. No vidíš no. To. Půlku musím vyhodit, protože mě skysla, ale... No vidíš to, protože to nám nic nikdy neskyslo. No, my no. Jsme všechno. Ty jsi potom po té jamu tedy, tvé začátky v divadle nebyly tady, v městském divadle, ale byly v Uherském Hradišti. Několik sezon. Šla jsem do Uhersko dvě sezony v Uherském Hradišti. Bylo tam úžasně. Vrací se tam někdy i teď třeba? No teď... Tak no, chvilkama jo, ale už je to změněný. Je to... Já už jsem stará osoba, a tak se to tam všechno změnilo. Ale bylo to tam senzační. Jezdili jsme na ty zájezdy a já jsem to milovala, ty zájezdy, protože vždycky jsme jeli
A teď tam přišli ty lidi a já jsem měla, že jsem hrála ty hlavní role, Marišu, Manon. A já jsem měla takový pocit, že těm lidem přináším tu kulturu. Jsem blbá. Ale, no tak to bylo přece. Ale fakt. Tak přinášel. Fakt, ale my jsme měli ještě to, jako dneska už vůbec nevědím, my jsme měli takzvané svozy. Rozumíš, to jsme jeli do té vesnice a tam ten náš autobus ještě musel všechny ty vesnice objet, co ty lidi přišli, svezli je do toho divadla a když jsme skončili, tak on je ještě rozvážel. Takže my jsme třeba přijeli domů ve 3 ráno. Teď zima, mráz a tak dále. No ale byla jsem mladá, byli jsme mladí, no tak byli tam i starší. A potom si přešla z Uherského Hradiště rovnou? Pak jsem šla rovnou sem do Městského divadla. A tady straším. Tak, nestrašíš, ale tady už si teda už velmi... Už jsem tady dlouho. Velmi dlouho. A je to takový můj domov. A vzpomeneš si na ty začátky i tady? Byly i ty role i tady pěkné? A... Ano, byly. Bylo to tady senzační. Všechno bylo úplně úžasné. Jsem přišla, měla jsem hlavní role. Točila jsem to a přišli Rusy. A bylo po všem. Jako když otočíš, takže pozor. No prostě přišli Rusy. Takže někteří režiséři se uchlastali, někteří emigrovali a já jsem se provdala Můžu takové věci říkat? No můžeš, k tomu... To mě rovnou nabíháš na další otázku, protože... Já jsem se provdala za vyhozeného ze strany, který měl takové poloochotnické divadlo, studoval divadelní vědu a měl takové poloprofesionální divadlo ve Vyškově a jezdili po celém světě a vyhrávali všelijaký takový... Tenkrát to prčelo, takový poloprofesionální tyhle, tak toho jsem si vzala a v kostele, protože před Pánem Bohem se musí tyhle věci dělat. No a tím pádem jsem se pak divila, že mi nikdo nevolá už, protože se to všecko tak změnilo. A tak, všichni no. To věděli. A... Ale tak jsem zase, je Minánku, co já to říkám. Jiný. No pojďme zastavky. K tomu, že ty jsi maminka, což asi každý ví, protože si to spojí, jsi maminka dvou. No tak dvou... ještě to teda dopovím. Yeah. Abyste věděli, proč jsem ta maminka, protože já jsem opravdu to divadlo... Kdyby nepřišli ti Rusy, tak já bych... Měla jsem různé šance. A jak přišli ti Rusy, tak mě to tak vzalo. Všechno to bylo opravdu drsné. Jako nevím teď, ale bylo to fakt drsné. Takže já jsem si řekla, emigrovat nemůžu, protože neumím žádnou řeč, ani nic neumím dělat, tak já budu rodit děti. Je? Ale tak to máš zase dvě proto... na to jenom... Tak jsem narodil Gazdík a Johana. Rozumíš? Sice jsem se rozvedla, protože ten můj muž chudák, ten to nepřežil, teda neunesl to psychicky, že ho ze všeho vyhodili a tak dále, takže ten tam, alkohol a tam tak. Byla velká etapa v tvém životě, že si opustila divadlo, protože jsi byla s dětmi no, sama. No to už asi bylo za dalších 20 let. Za dalších 20 let, no. 13, 15. No, jak byla zase revoluce. Tak. Že si opustila teda divadlo, aby si uživila a postarala se o dvě děti. No tak to jak byla. A začala si podnikat, nebo... Nenudím vás tím, řekněte to. Totiž, no tak vlastně vychovávala jsem tyhle děti, no a pak přišla revoluce, tak ta naše, že jo, a všechno bylo OK, až na to, že jsem byla... Zůstala jsem sama, bez peněz, s těma dvěma dětma, které už začaly chodit na jamu jo, a už potřebovali hrozně peněz. A na jamu je to drahý, to mi všichni víme. No tak studovali. A tak já už tady toto, tak já jsem si řekla, že já ty děti uživím, tak jsem začala, šla jsem na neplacenou dovolenou a začala jsem prodávat kosmetiku. Tím jsem sice
jako zalepila všecky byt, prostě peníze vydělala, protože jsem byla fakt šikovná. Pracovala se. No ne, víš, člověk si musí taky zkusit, jestli se... No, pracoval jsem děti, pán Bůh dal a Moša, ten si je vzal tady, oni byli jako dobří z toho. A jsou pořád to. Z toho, tak si je tady vzal. No a já jsem vydělala ty peníze, no ale trošku jsem se z toho zbláznila, protože bez divadla. No, muselo ti to chybět. Neskutečně. Jak dlouhá to byla doba? No já nevím moc. Už potom jsem bláznila. Prostě někdo je takovej magor, jako já. Že prostě to divadlo jsem tak hrozně, že gazďa, ale vy si to... Neměli jsem pouštět. Gazďa to věděl. Ještě, že nás tady není to, dneska moc. Jo, právě. Jsme si to pojistili. Co jsem to chtěla říct? No, že gazďa... No, ale počkej, předtím. No, ale co on? Předtím, co jsme mluvili? No, že se zvrátila teda, že dlouho byla bez divadla. Jo. No a Peťa, on viděl, že se mu matka zblázní, protože já jsem opravdu brečela. I když jsem peníze vydělávala všichni, vždycky jsem vydělala peníze, co jsem prodala. Tolik jsem prodávala. Tak jsme dali ty peníze, co jsme takhle na ten stůl. A Peťa říkal, mami, to jsou všecko naše peníze. A já říkám, toto zaplatíme tu kosmetiku a toto je naše. Tak jsme se... Tak to se no, nedivím, tak... že tě nechtěli pustit do divadla, že jo? Ne, jsi nosila domů takový ne, oni mě... Ne, víš co, Standa mě nakonec zase mě... Zpátky se sem zpátky, vrátila. Tak jsem se sem... A dneska... Díky Pánu Bohu a Standovi. Dneska stále hraju. Ve dvou inscenacích. Ve dvou inscenacích, no. Pozvi nás díky na Pánu ně. Díky prozrať... Na Anu Kareninu a Noc pastýřů. A jaký to je? Anu Kareninu režíroval právě Peťa Gazdík. A já totiž, no, tak Peťa ten chudák. Ten. Asi s tebou něco, spolupracuje jak, rád, když no, tě obsazuje. No, on mi pořád nadává. To no ne, jaký víš to je co? Pro tebe? No pro mě je to úžasný, protože... Je tam, no. Je tam, ale já to musím říct, že on jako podle mě je výborný režisér. Já to vidím, jak s lidma a tak, a jak on se připravuje a to všechno. Jako to můžu jako takhle matka říct, ale na mě jako pes. Jako na mě, on se někdy, mám pocit, že oddívá se jenom na mě. On prostě nic, všichni jsou dobří, jen já jsem špatná. Ale nakonec. Tak bývá, ale nakonec to všechno dobře nakonec dopadne. Nakonec to dobře vždycky. Dopadne. A je to zajímavý třeba pro tebe i hrát se svými dětmi? Je to jiný? Je nebo to, už jsi se zvykla? Nebo je, stále pro mě to vnímáš? Je to všecko úžasné. Protože když se tak uvážíš... S Johankou, tvojí dcerou, si taky hrála několikrát. Taky no, jasně. S Johanou. Jako pro mě... Máš třeba tendenci... Já už se trošku aj třepu, protože mám pocit, radit, že říkám nebo... věci, které by se neměly moc říkat před lidma moc, ale já opravdu... Jako toto divadlo je pro mě jako druhá rodina. A máma mi říct ještě něco takového. Teď jsem si vzpomněla, že když jsem byla na Pajdáku, jo, tak takový citát, naivní, blbej. Já nevím. Ale řeknu vám to. Ta Klárka se směje, tak ještě pomění se. Dívej se, to napsal Josef Kajetan Till, a já jsem si to napsala do deníku. Ta naše láska k divadlu, cit mocný, stálý, čistý, jako by každý z nás tam na jevišti měl vůni domova i zvůni, ne, měl kousek domova i zvůni rodných stěn. To je krásný. No a ty tady no máš... tak je to takové trošku, že jo, pitomé. No ty tady máš půlku domova, protože ale tady máš u mě i svoje to tak děti, je. No. Je to... Když já jsem tady hrála, děti chodili. I vnoučata tady děti máš. Tady chodili v těch pyžamkách pro mě domů, protože naproti jsme bydleli a říkali, mami, pojď už. No Peťa Gazdík se skoro narodil na jevišti. Ten se
skoro narodil na jevišti. Ale to vám taky ještě řeknu, protože to jsem ti řekla. Ty jsi řekl, že to můžu říct, že to není tak roz... Tak samozřejmě, tady jsem to milovala, ale to víte, člověk někdy má takový pocit, že se mu křivdí nebo něco, že jo. Takže když se narodil, tak to mimino jsem přinesla do jedničky, do zkušebny, tam jsem ho dala na stůl a říká, Kazdíku, jednou mě pomstíš. A řekni, co ti řekli v porodnici ještě, to je hezký. No to nevím, no tak ježiš, no to manko, bylo ne, tak to prosím tě, ty jsi moc mladý, to nemůžu vyprávět. Takovýhle věc. Ne, tak dobře, tak pojďme. No ne, já to teda řeknu. Protože když to nakousneš, tak to já pravda, už musím. To musí ale totiž to je tak, že to jsem měla těžký porod, tak nemůžu teď, to kdybych vám začala vyličit, tak se dají do rána. Strašně těžký porod, že když jsem šla rodit potom Johanu, tak mě řekla sestřička, jenom mě uviděla v tom a řekla, Ježišmarja, paní Kaziko, nebojte se, tohle bude jako posledně, nebojte se. Takže jako tvrdý to bylo. No ale on přišla, on se narodil, císař, blablabla, já v tom přišla doktorka a řekla, paní Kaziko, já vám to musím přijít, to dítě bude blbé. Ten porod byl hrozný a patologický a to tak je. Teď já, jo, polomrtva, tam ležím a začala se křičet. Zavolejte, chci dítě! Načež přiběhl doktor, ten, co mě rodil, a říkal, která kráva vám to řekla? To bude chlapec jako Buk. No tak jako Buk je a blbej není, takže... Pojďme na závěr této části první. Mě ještě o tobě, protože ty jsi prostě stále v úžasné kondici. A máš na to nějaký recept třeba pro čtyřicátnice, jak si udržet takovou dobrou kondici, jako máš ty? To teďka... se tak jenom zdá. No ne, je to pravda. Žiješ zdravě, nebo ty se stále i hýbeš? Víš co, já jsem, aktivně. To vám řeknu. Já jsem prostě typ, který miluje to divadlo, když já hraju divadlo, mám roli nějakou a mám ty děti a rodinu, tak já už, pro mě to je ale prusem, protože já se neumím nějak jinak bavit, třeba se opít nebo jít. Jo? Já prostě tady toto a jinak neumím jako žít, víš? Pozor, to není taková sranda, Peťa, ten je z toho úplně na mrtvici. Jako užívat si. No neumím to. Pařit, rozumíš? To já tak tady v klubu jdu a všichni mám ráda, ale rychle už jsem zase... Takže já spím hodně, jak byste rád to řekla. Spím, cvičím, chodím do posilovny, plavu, snažím se, moc nejím. Ty máte chatu na Vranovské přehradě a tam prostě plaveš. Tam plavu, no, vždycky 2 měsíce tam jako ty sportujeme barže, všichni. Jako, ale to není v tom. To bude všechno dohromady? No tak asi jo, ale nejsem výživový poradce. Ale můžeš být jako úžasným vzorem pro mnoho děvčata. Lidí. Tak, jako děvčata. Dej radu. Já to můžu říct, jako žena se nesmí nikdy takzvaně, počkej, někde jsem to četla, jako odejít od sebe. Jo, najednou si říct, že už je konec. Jo, prostě pořád bojovat za takové to svoje ženství. A to pomáhá třeba i ta kosmetika, nebo to pomáhá jako tohle, bojovat. Ještě vám řeknu něco. Tak my máme s Pajdákem, vždycky každý rok se scházíme. A letos ty moje kamarádky všecky si řekli, že už se nebudeme stýkat, že už je toto. Jedna nohu, druhá, toto, třetí. Rozumíš? Ale to je právě ten, jako nevzdávat to. Bože, já kecám. Ne, to bylo krásné. Pane Bože, pak mi to... Ty nejenom, že krásně kecáš, jak říkáš, ale také nám zaspíváš.
teď. To teď bude. Teď to bude. Ale teď to přijde. Můžeš ještě něco říct? Můžeš, samozřejmě. Ta píseň je smutná, protože to je taková smutná. Gazia říkal, že nemám být smutná, ale totiž Zdenek má veselo. Když to zpívám, tak pokud to nespletu, tak vlastně myslím na ty Otrokovice, na tu moji babičku, na tu uličku. My jsme byli v uličce a potom už byl konec. A jedině, jo, a tam seděly ty babičky po té práci, ty ruce tak. A já jsem tam lítala jako taková holka a oni vždycky natáhli si tu zástěrku a dali mi bonbon. A já jsem si myslela, že oni jsou nesmrtelní. Stařičký autobus zastaví podle přání. Vystoupím tam, kde ves první zdí začíná. V chaloupkách voní vřes, kostelík výšku sklání. Do stráně těžký vůz koníček táhnout má. Slunce po okraji a stráně samý vřes. A teď se duše kaj a srdce tíhu nes. Tak tohle je můj kraj, tak to je moje mládí, tak to je domov můj, tak to je domov můj. Já žila hodně snů a poznala jsem svět, už je to hodně dnů, už je to hodně let. Co vítr všecko smet, zůstala jen touha. Bože můj, já chci zpět. Bože můj, já chci zpět. Přes hory kamení, ze světů plných bouří, malinkou pěšinkou po špičkách přicházím. S dušičkou malinkou koukám, jestli se kouří. Z našeho stavení a nevím, jestli smím. Nevím, jestli smím jít jako kdysi dál. Já dobře vím, že život nečekal, že dveře, které znám, po létech starým klíčem jen těžko otvírám, jen těžko otvírám. Já žila hodně snů a poznala jsem svět, kde 10 marných dnů je 1000 marných let. Teď vítr všecko smet a zůstala jen touha. Bože můj, já chci zpět. Bože můj, já chci zpět. Je nejvyšší čas pozvat mého druhého hosta. Kdo to asi bude? Bude to Zdeněk Junák.
Zdravím tě. Ahoj. Děkuji ti, že tak zkušený moderátor jako ty přijal pozvání a bude se bavit s méně zkušeným moderátorem, jako jsem já. Já ti děkuji za pozvání. Je mi ctí. Netušil jsem, že tady od toho krbu je takové horko. Je to tady hodně horký. Horké křeslo se tomu říká. Vítej na horkém křesle. Ty jsi zmínil, že jsi už z Kroměříže také. Ano. Jak jsem poslouchal Janičku, tak jsem zjistil, že to máme strašně moc společného. Představ si to. Co třeba ještě? No takže studovala Pajdák v Kroměříži, já se tam narodil. Moje první angažmá bylo v Gottwaldově, dneska Zlín, což Otrokovice jsou vlastně už dneska spojený. Mým prvním dramaturgem byl Mirek Plešák, spolužák Jany. No a vlastně skončil jsem v divadle Bratří Mrštíků, dneska teda Městské divadlo Brno, a dokonce jsme tady odehráli i manželský pár. Stejně jako. Janička ano. Manželka, já tedy manžel samozřejmě, že? Když manželský pár, tak... Ideálně. Ne dlouho tomu tak bude třeba, že? Nutně. Ty jsi šel studovat do Zlína. Ne, začneme to bylo moje první angažmá. Studovat jsem byl tady jsem studoval. Tady v Brně. No ty říkáš, že jsem chtěl studovat. Jo, tak pro mě ano, jsem splet. Každopádně, ano, pojďme k té Jamu, protože tam mě zaujalo, tebe připravoval Stanislav Zindlíka, který připravoval i mého otce na Jamu. Se nedostal. A to ještě jednu věc máme s Janičkou společné, že vlastně Janička byla v Uherském Hradišti a já jsem z Uherského Hradiště sem přijel studovat tu Jamu. Aha. To já, mě rodiče, jako jsme žili v Uherském Hradišti, tedy nejdříve ve Starém Městě a pak to je hodně zkoušet, že to spojené. Ano. A připravoval tě Stanislav Zindlíka? Ano, v roce 1969 jsem se v říjnu v tomto klubu zjevil s doporučujícím dopisem pro Stanislava Zindlíka a tak tady smrdím dodnes. Tak. A dostal ses teda na Jamu. Ano, Stanislav mě připravil a dostal jsem se na Jamu. Dostal ses. Tam byla úžasná historka, že prý ti vypadlo, kdo napsal Roma a Julii. No to mě říkej. Představ si, že já jsem ti dělal monolog Merkúcia a tenkrát byl vedoucím katedry docent Hinšt. Výborný to člověk, jo. A teďkom jako se to prostě všechno skončilo, že jo, a on mi říká, jsem domluvil a on říká, tenkrát se ozval soudruhu, že jo, tak říká soudruh studente, vy jste měl trošku slabší tu teorii. Co by se mi řeklo Williamu Shakespeareovi? A já jsem ti domluvil teď toho Merkúcia. A já... William Shakespeare... A to jsem... Já jsem studoval třídu jako UNESCO, United Nations Education, Scientific and Cultural Organization. Jako předtím. Ano, na Gimplu. A takže jsem třeba říkal, William Shakespeare was born Stratford in 1564 and his dead 1616. To jsem uměl. A on říká, tak mi něco řekněte o tom Shakespeareovi. Já... No tak dobře, tak mi třeba řekněte, kdy se narodil. A já... Jak té době říkáme, že... A on říká, tak vám děkujeme. A já jsem ti takhle vyšel z té třídy a tenkrát vlastně byl druháci, byli Silva Nitrová a Jirka Bartoška, že? A to vždycky oni té komisi vařili kafe. Ano. A ty dveře z té zkušebny, kde jsem byl, se otvírali takhle, že jo? No a tak já jsem teda vyšel, skončil jsem za těma dveřma a hned za mnou běžela Silva vařit to kafe, že jo? A proti ní šel Bartoška a říká, teď tady Juro měl být, tam byl takový blbec z dědiny. To jsem byl já teda, no a tak... Ale vzali tě ale i přesto teda vzali, na poprvé. Prominuli mi to, tak tam byly asi důležitější faktory, než ty znalosti. Po té jamu si nastoupil tedy do Zlína, Gottwaldova tak dál. A poté si byl dlouho, mnoho let v Mahenově divadle. Ano. A mě zajímá ten přechod z toho divadla sem. Joni, to ti byl úžasný přechod. Protože tady v Městském divadle se začaly dělat první velké muzikály. A prvním velkým muzikálem tady byly Sny noci svatojánské. V režii Stanislava Moši, napsali to Zdenek Merta a Stanislav Moša. I když já bych chtěl říct, že v divadle Bratří Mrštíků se taky dělali muzikály. Jako třeba já, jako náš ročník, jsme statovali v muzikálu Jimmy Shine, který režíroval režisér toho divadla Richard Mihula, a mimo jiné tam hráli hlavní to se odehrávalo jako středoškoláci ve škole, a hlavní ústřední dvě hráli Jiří Tomek a Jarda Kuneš a děvčata Jana Gazdíková a Jana Tomková. Jana Gazdíková, Janička, byla
snem nás všech na jamu. To bylo, nemůžu to tady říct na rovinu, ale to jsme se budili, mladí muži, zvlněným pohořím trenýrek, nebo jak to řekl, no prostě no rostly... asi ti všichni rozumíme. Rostly chopoky a lomnické štíty a podobně. To bylo tady a zase, když jsme statovali ve Státním, tak to byla zase kolegyně Zdena Herfortová, s kterou jsem se taky tady setkal. Jo. Ale tak, to jsem přeskočil. Takže prvním takovým velkým muzikálem tady byli Snělci svatojánské a tenkrát byla taková generálka tady ve dvoře našeho divadla, kde dneska stojí hudební scéna. Já. A tam byl takový dvůr, že jo? Byla tam postavená scéna, jak je vrátnice, a normálně od kapitána Jaroše vedla taková brána, taková z těch železná, ale průhledná, z takových těch šprušlíž, a nahoře byl ostnatý drát. No a tak jako ta generálka byla, sice nebyla veřejná, ale divadelníci se mohli přijít podívat, protože Stanislav Moša proti tomu nic neměl. Tenkrát tohleto divadlo neměl svůj orchestr, takže to bylo všechno nahrávka, bylo to, jak se říká, half playback. Mm-hmm. No a tak jsme se usadili, byl nádherný podvečer a tenkrát prostě, jako tady byl kolega Neumann, byl zvukař, jo, tak Standa mu dal pokyn, Radek Neumann zabral volume doprava, začala ta muzika. A teď se začalo tak jako hezky smrákat a ta scéna nebyla moc vysoká, ona byla, dejme tak, já nevím, metr od země, ale byla plná děr a z těch děr vylézali teď ty elfy a Honza Apolenář, který byl hlavním pukem, tak byl takhle zavěšený ve stromě a teď najednou to tak jako se osvěcovalo a říkám, ty vado, to ti byla paráda. A najednou ti od ulice kapitána Jaroše přes tu bránu se přehoupil borec přes ten ostnatý drát, podotýkám, jo, se tam překulil, slezla, na sobě měl montérky, takový ty lacláče, s tím laclem, jo? V pase měl takový pás, který mají popeláři, jo? A za ním měl takovouhle mačetu a v ruce takovouhle sekiru. A tečel. Kluci osvětlovači ho uviděli, tak hned ho vzali do štychu. A teď já jsem se díval, říkám, ty vado, dřevorubec, on teďkom ty elfy rozmlátí, on je vyžene z toho lesa, to ti bude paráda. A teď jako najednou, že jo, on vylezl, naštěstí nespadl do žádný té díry, vylezl a teď se podíval takhle, teď ty reflektory, že jo, dovoč, on se podíval do toho publika, Standa pochopil, tak jako dal pokyn zvukaři, teď to vojel a on říká nádherno brně, že jo, Borčí, nevím, kdo tady to teda šéfuje, jo, ale ještě jednou to osolíš, já ti tady rozmlátím na cucky, sakra, já jsem šofec, já ráno valím na štreku, já se potřebuji chrápat, vy blbci. A já, tak to je to výborný, že jo, Standa pochopil, že tady jako to, tak jako to zrušil a on zase tou samou cestou, jak se dostal, přelezl přes ten ostatý drát a odešel, protože ono jako vlastně, ta ulice, to udělal asi zvukový kotel, takže on to dostal pěkně na tý kapitána Jarše do toho baráku a tak dále. A já jsem říkal, ježiši, sem chci do angažmá, to je výborný. No a pak se to tak zakulatilo, že vlastně tady nastoupil mladý kolega Láry Kolář, a Rudolf Tesáček, tady pohostinsky režíroval Divotvorný hrnec a já jsem potkal Rudolfa a říkám, hele, co tohleto, tamhleto, tohleto, a říká, teďkom dělám u Mrštíků Divotvorný hrnec, potřebuju ke Kolářovi alternanta, Woody Richtarik se ta postava jmenuje, zavolej Standovi. Já jsem Standovi zavolal, no a tak jsem sem nastoupil. Takže jako, a jsem rád. To je paráda. Já se ti nenabídl whisky. No, zase čaj, to známe. Přátelé, to známe. No jo, budu dělat, že to voní. Ježiši, to je vůně, člověče. Dělal to tady každej, až jsme prozradili, že to opravdu... No. Ty vado. Vidíš to. Přátelé, origoš. To je nějaká whisky, že? No, ale já nevím, jestli to můžu prozradit, ale tady se na jevišti třeba to pivo jsme měli opravdu. Já, to je dobrý, to je dobrý. Poslední lodi. Tak přátelé, poprvé, co mám takhle před kamerou chlast. Opravdový. Dobrý. Ale dřív tehda byla konkurence mezi divadly, jako mezi Mahenovým. Ano, musím přiznat, že třeba, když my jsme odešli, tenkrát se mnou ještě odcházela, nebo o trošinku dřív Zdena Herfortová, Jirka Dvořák. Tak když jsme přišli sem do tohoto divadla, tak vlastně mý některý kolegyně, a já je budu jmenovat,
Jana Hlaváčková nebo Drahuna Hofmanová zvaná Kostka, že jo. Ty prostě mě neodpovídali na pozdrav, že takzvaně jsme zradili divadlo. Protože přece jenom tady v Brně se říkalo, že tady u Mrštíku se dělá taková ta druhá liga, taková ta šmíra, já to řeknu na rovinu, zatímco v tom státním, tam se dělalo to umění s velkým U. Nechápu, jako jak se k tomu dospělo, to prostě jako, ale musím říci, že někteří kolegové byli jako na mě jako nazlobení. A tady tě přijali? Tady ano, tady, já jsem tady se dostal do šatny číslo 50, která a to mě je, zajímá, ano, to je legendární šatna. To je legendární šatna. Ale jak ty se do ní dostal? No představ si, že tady odešel z tohoto divadla, odcházel už do penze Jiří Dušek. A Jiří Dušek mě učil na JAMU muzikál a ještě tam seděl s nimi Karel Adam, který odcházel do penze a tak říká, podržte to místo Jundovi, když tam teda půjde. No a Karel Janský mě má rád, s Honzou Kučerovým, tak mi to místo podrželo, takže jsem se dostal do té padesátky, že jo. Karel Adam potom chvilku chodil a říká, že jsem ho vystrkal z té šatny, ale to není pravda, fakt to není pravda. Jako on odešel do penze a to místo bylo volný, že jo. No a takže vlastně jsem se dostal do padesátky ve složení Karel Janský, Moje maličkost, Jirka Dvořák, Láďa Cigánek a Honza Kučera. Dneska bohužel tedy už jako Karel není mezi námi, ani Honza Kučera není mezi námi a Jirka Láďa Cigánek. Složení šatny už je úplně je trošku jiný, tebe. Je tam Honza Mazák a Viktor Skála a já jsem převzal, to mi Karel Janský jmenoval mě ředitelem šatny. A pozor, neodvolatelným. Není možno, že by mě odvolali. Mejzi ho to trošku mrzí, ale zase se už trošku se s tím smířil, protože jako povinnosti ředitele šatny jsou velmi náročné. Jo, a jaké to jsou? No třeba musíš pravidelně zhášet televizi, musíš ji taky pouštět v pravý čas, aha, musíš jenom vybrat pořady, které se můžou sledovat, že jo, jasně, to je to, velednička musí být patřičně zásobená, že jo, a tak dále. A mě by zajímalo, kolik tam máš stolků, protože my máme třeba šatnu, kde je 12 stolků, z nich mám 5 já. Jo, tak člověče, tak to ne. A opravdu, protože já mám plno krámů. My máme každý svůj stolek, ale máme sofá. A já vcházím do šatny, v sofá lenoší Viktor Skála, okamžitě vyskočí jako péro z divanu a říká, jen to klidně si lehně. Říkám, dneska ležet nebudu, Víky, klidně to užívej, já mám nějakou práci. Ale jinak teda to jako oni jako ctí, že teda jo, přichází jo, ředitel, jo. Tak... Pojďme na další téma, protože těch zajímavých je hodně. Děláš v rádiu. Tam mě zaujalo, že ty jsi nastupoval po Standu Mošovi, jako zpřebíral jeho pořad, když to nestíhal. Bylo to tak? No, nebo? Já jsem ho nepřebral víceméně jako takhle, ale to bylo opravdu, jak se říká, to je takový to štěstí. Já si myslím, že bez štěstí u divadla to nejde. Talent je dobrá věc. A bez talentu to nejde, ale když nemáš to štěstí, obojí je potřeba, tak jako vůbec v té profesi, jak Janička říká, že se točilo a tak dále, a pak sejdeš z očí, sejdeš z mysli, že jo to. A já měl to štěstí, že Standa měl takový noční pořad, to se jmenovalo noční mikroforum, nebo tak nějak se to jmenovalo, začínalo to ve 23.00 a končilo to v 1 ráno. A takže vlastně divadelnímu provozu de facto to nevadí, protože v divadle skončí představení v 10, o půl 11, že? A zkouška začíná až v 10 ráno, takže to de facto tomu nevadí. A Standa potom jako vlastně, že ta činnost tohoto divadla se rozběhla, začala i ta zahraniční spolupráce, že jezdil se s muzikálem a tak dále, Standa taky začal režírovat venku v cizině a tak mu to začalo kolidovat s nějakým představením, nevím, jak s tou jeho prací. A tak jsem byl osloven tehdejším ředitelem Jardou Ostrým, jestli by za něj nezaskočil. A já teda jsem říkal, co to je? A říkal, hele, to je velice jednoduchý, říkal mi Standa. Lidi ti budou volat, zvolí si nějaký téma, rozumíš, prostě nachystej si historky a tak dál. A to se promixuje muzikou a jako bezvadný. No a tak já jsem teda na to přistoupil, připravil jsem si různý materiály a to bylo v předvánoční čas, podotýkám, jo. A tenkrát ten pořad vlastně jeden týden běžel z Brna, druhý týden běžel z Prahy. A tak se to střídalo. A z Prahy to dělala Zora Jandová s Vlastou Harapesem. To dělali. No a teďkom jako... Ano, jsem se jako usedl teda, že jo, a teď jako jsem takový, já mám ty historky všelijaký, že jo, no a tak jsem to tak různě tam mastil a muziku jsem pouštěl. A teď najednou mi zavolal borec, chlapík z Plzně. Pane Máku, víte, vy jste z toho Brna, umíte něco v brněnském hanteku? A říkám, promiňte, můj drahý, píšeme hantec a hantec čteme. To není anglické slovo hantec.
A já umím z paměti, jak nám sfajerovali Žánka Zusího Vršku. Jak nám upálili mistra Jana Husa. Tak jsem to odpálil, čověče, a, no a úspěch, jako, a teď mi začali volat, a teď se to stalo takový to černobílý, to posluchačstvo, jo. Jedni tě chválí a druzí tě prostě natírají. Takže mi volali, že v Brně se tak nemluví, a že jsem debil a co si to dovoluju, že to ti blbečci Kocourek a Donutil říkají a tak. A já zase má drahá, protože já všechny ženy oslovuju má drahá, abych se doma nepřeřekl. No, jo? Ano. Tak, a tak říkám, má drahá, to má, co pak neříká se v Brně, pověsil jsem brádlo na gaňku, že jo, to se říká, nebo jdu na rolu, že jo, hajfeca, že jo, špínka, nebo, to, že jo, a máme prígl, že jo. Říkám, ty takhle se přece normálně mluví. No a tak dobře, a teď jako a Zora, najednou telefon a Zora mi volala. A volala mi, říká, Zdeňku, já ti rozumím, jo, pardon, teď jsem přeskočil jako trošku jako tohleto, a to bylo od 11 do 1 a o půlnoci jsem měl právo si pozvat mezi půlnoci a jednou hosta. Jo? A tak jsem si pozval svého takového dobrého kamaráda a spolužáka z Uherského Hradiště, Kobzu, a on je lékař, ale bohužel prodělal na začátku 90. let strašnou tragédii. Jo? V Německu se mu žena a manželka s dvěma syny zabila na dálnici. A on se z toho úplně sesunul. On tady měl jako svoji takovou praxi lékařskou, tak to všechno prodal a utekl někam do dešných pralesů, prostě někde úplně zmagořil a to. No ale vyhrabal se z toho, že jo, a tak já jsem mu zavolal a říkám, hele ty Vikine, prosím tě, kde seš? A on říká, teď jsem v Riedesheimu, v Německu. A já říkám, hele, nebudeš tak kolem 5. prosince jako v Brně? A on říká, je člověče, to bylo nějak v listopadu, že tohle, co se domlouvalo. A on jako říká, no já ti možná, jo, hele, zavolej mi. A tak jsem mu zavolal a já jsem se 6. prosince narodil. Takže mu volám a tohleto, že a on teda přijde, a on jako, že přijede, všechno výborný, ale nepřijel. Takže mi ten host nepřišel. No a teď mi volá ta Zora, říká, Zdeňku, já ti rozumím, když nepřijde ten host, jaký to je hrozný. Do toho vysílání živě, jako, říká. Takže já bych tě chtěla potěšit. A my jsme ti s Esterkou, jsem složil jako takovou vánoční písničku, jako ono se jenom tak jako tohle bez slov. A tak my ti zaspíváme do telefonu a tak mi odspívala prostě tohle, to bylo to výborný. A nějak se to zamotalo, čověče, a my jsme se dostali na Boha. Jako ty Vánoce, atmosféra a Bůh. A já debil, řeknu to i teď, já jsem prostě veřejně řekl v tom rozhlase, že v Boha nevěřím. Že já věřím v člověka, já věřím v nějakou metafyziku, věřím ve vesmír, věřím v ty fyzikální zákony, že prostě jsme nějak řízení, ale je to všechno fyzika, je to všechno chemie, jo, že no a... Ale dali ti to sežrat. A teďka, no to ti bylo strašné. A jaký dopisy a maily mi chodili, že prostě se takto rouhat. A já jsem říkal, přátelé, promiňte, ale to je moje... Nebo takhle bych to řekl, já věřím. Já třeba věřím, Jonáši, že dneska Janičko to tady dobře skončí. A že odehrajeme Pretty Woman, že to bude bezvan. Já v to věřím, ale že teda to řídí. Ty nejdeš na Pretty Woman dneska? Že to... Nebo jdeš? Já jo. Ty jdeš, aha. No pozor, však, já jsem tady proto, že se tady rozbrnká. Jo, tak to. No, to je vlastně. To já bychom pohli, protože... Ne, hele, já mám 50 minut od začátku času. Jo, já jdu až před 8. Jo? Tak to snad dobře skončí. No? Jo, a že teda prostě... no a takže teda, že dopadnu hrozně a tak dále, takové, že se rouhám a to. No a já ti musím říct, že teď, jak hrajeme ten ztracený ráj, jak, že to, jak jsem říkal, řídí nějaký dědeček, že jo, prostě s fajíčkou a tak dále. Jak hrajeme ten ztracený ráj, tak mě ti je to najednou strašně jasný. Protože tam hraju Boha. Tam hraju Boha a teď jako to poslouchám. Já jsem třeba tady ve středu měl dva spolužáky z gymnázia Hradisko, ale oba dva žijou v Torontu. A já jim posílám ty naše do Kořány. A ten Duško, když zjistil, že to tady hrajeme, tak mi okamžitě napsal, Zdeňku, to chci vidět. A ono se to tak nádherně sešlo, že prostě jako teď měli možná, a tak ve středu na tom byli. To napsal John Milton, autor 17. století, částečný souputník Williama Shakespearea. A on, když to schlédl, my to hrajeme 3 hodiny asi 20 minut, tak on zůstal perplex a jedinou připomínku měl, říká, Zdeňo, je to krátký. Já říkám,
Říká Zdeňo, já umím Miltona z paměti. V té staroangličtině, to je řeč, který musíš tu jednu větu číst 12krát, aby si pochopil. To není jen tak. A říká Zdeňo, to bylo něco nádherného. No a tam je to v té Bibli, že to máme všichni. Nepokradeš, nesesmilníš. Houby, kradem, smilníme. Lid se podívej, jak je to tady marazmus. Jo, promiňte. A najednou, jako když tam stojím jako ten Bůh a vedle mě ten Satan, Štěpy, Petr Štěpán, mimo jiné výborný, a ty říká na ty dva Adam a Eva, vy jste nám nalili krev do žil. Vy, protože oni hřešili. Jo, takže vlastně já si myslím, že mám pravdu. Že teda ten dědek nahoře to tam... Tak až budeš znovu v rádiu, tak to tam znovu vytáhní. No a ještě můžu takovou o tom, když to se odvisí a to mě potkají tady na ulici, mě zastřelí, já ne. Mým opravdu životním kamarádem tady v tomto divadle byl Erik Pardus. A já jsem se do dneška, byť je to 10 let, z jeho smrti nesmířil. A já mám na stolku takovou fotku a vedle mám, protože on měl široké srdce, miloval ženy, tak tam mám takový dvě fotky spoře oděných žen kolem něj a mám tam takovou růžičku s umělou růžičku, jako tohleto. A já vždycky ráno přijdu a říkám, čau Éro, nebo odpoledne, jak se směl, požívaním. A já jsem vám jednou otevřel ty dveře do té šaty, říkám, čau Éro. A nevšiml jsem si, že tam byla paní uklizečka. A ty říká, je dobrý den, pane doktor. Říkám, je, promiňte, má drahá, promiňte, jako to. A říká, koho to zdravíte? A říkám, tady, Erika. Aha, pana Parduse, no jo, a vy ho tady, a říkám, a já si s ním popovídám a tak dál. A říká, no jo, vy jste byli kamarád, říkám, ano, a o čem si s ním povídáte? A já říkám, víte, on mi říká, ať se vůbec nikam netěším. Že tam nahoře nic není, nemá si s kým pokecat, nekouří se tam, nepije se tam, holky, tam není nic. A ona říká, ne, pane Junáku, tam je ráj. V tu chvíli jsem pochopil, a říkám, ty brďo. Tak jsem začal brát takovou lehkou zpátečku a říkám, jo, ráj je tam. A říkám, a jak to víte, že tam je ráj? A ona říká, no přece Bůh nám to říká. Teď začala o Bibli něco. Já říkám, aha. A protože jsem huba nevymáchaná, říkám, a vy jste viděla toho Boha, vidíte? No tak to ne, že jo, samozřejmě. Říkám, vidíte, já jsem s Pardusem ledas co prožil, toho jsem viděl, toho jsem objímal. Spolu jsme zpívali, kopali se do zadku. A ten mi říká, že tam nic není. Takže já věřím mu. Aha, tak jo, naschle, on vzala ty kyblíky a odešla. A pak mě to mrzelo. Jo, mrzelo mě to, ale už jsem to řekl, jsem to vypustil zuby, tož tak, promiň. A nebo jestli on ti nekecá, aby všechny ty ženský tam měl pro sebe. Taky možný. Taky možný, jo. Pojďme ještě krátce, rychle, než sem pozveme Janičku. Ty jsi byl můj nejoblíbenější četník a neříkám to, protože tady teď se mnou sedíš. Já jsem vůbec nevěděl, že se jmenuješ Zdeněk Junák a že hraješ v tomto divadle, ale byl jsi mi z těch četníků nejsympatičtější. Dokonce v Tišnově potom jste jeli, nebo možná to bylo, v Tišnově to bylo, že jste vystupovali po Sokolovnách, že tam přišlo pár četníků, tam jsem tě viděl poprvé osobně a zajímá mě, jestli tě neotravuje, jestli tě stále lidi poznávají jako toho četníka Ambrože a jestli už je to... Tak. Jestli tě to někdy otravuje, nebo stále ne, těší? Ne, jako neotravuje mě to. Protože, víš, já mám lidi rád. Já nemám žádný hobby. Já nezbírám ani známky, ani tušky. Já nejsem zahrádkář. Já nelepím autíčka a tak dál. Já jsem kavárenský a restaurační povaleč prostě. Já to myslím v dobrým. Jo. Já tam strašně rád chodím. Chodím rád do restaurací, chodím rád do klubů, do vinotek, chodím rád na autobusová nádraží, na nádraží vlaková, do parků. Tam, kde je soustředění, kde je jako velký jako hemžení těch lidí. Tady v Brně na nádraží hlavně. Ano, ale teď je to komplikovaný. Čiže. No. Teď je to komplikovaný, jako to, protože lavečky tam nejsou a teď jakože já si rád zakouřím. Tak můžeš na schody za něma, že jo? Ale třeba na náměstí Svobody. Víš, anebo do Lušprce, do Lužánek teda, jo. A Lušprc? Lušprce, Lužánky. To neznám. No, tak... To je z Anteců? To je z Anteců, no. Tady ústí do nich kapitána Jaroše ulice. Když tak já tě vezmu za... Jo, ruku, ne, kážu, Lužánky jo, víš, no, tak Lušprce. Ale Lušprc. Lušprce. No, nebudu to slovo analyzovat. Nebudem to rozebírat, no. Ale píše se s velkým L. Když bys to někomu psal, tak to napíš s velkým L. Jo. A Luž, ne Luž.
Luže prce. No. A, no, takže jako tam si zajde. A teď se rádi vám na ty lidi, všichni kam spěchá. A teď ty maminky táhnou to dítě, že jo, za tu ruku. A když je to na tom náměstí, mamka, abych se zmrhu, nic si nedáš, že jo, smetáku a balí. A tak se vám kouká, že říkáš, to jsem tak rád, že už to všechno máme za sebou, člověče. To je parád. No, takže mě to neotravuje, když mě někdo řekne, pane Junáku, jsme vás. To spíš mě mile překvapí, že mě poznají ještě po té době, jo. Ale musím ti říct, že než ty humoresky, tak mě víc teďkom, jako bych řekl, zveřejnilo to rádio. I když jako tu držku, jako prostě oni nevidí, slyší ten hlas, tak já přijdu do potravin, jo, a řeknu, dobrý den, prosil bych 10 rohlíků, tak paní, co už je u dveří, říká, je, na rohlíky bych zapomněla. Vrátí se a říká, vy jste pan Junák, že? A říká, já vás poslouchám každý ráno, říkám, to mě těší a tak dále. No a potom Brňané hodně chodí do divadla tady. Takže tě znají i z toho divadla, víš, jako to je prostě, takže to... Ale s tím hlasem, tak tvůj hlas se proslavil Horstovi Fuchsovi. To mě říkej, člověče, to mě říkej. Cože? To mě říkej. No ne, ale, ano, tak tam to byly ty začátky. Já teda nevím, do jaké míry, jako tenhle ten pořad je označený hvězdičkou nebo nic, když jak se to vystříhne, já ti řeknu no, Horsta Fuchse, jo? To... My se spolu známe, teda pozor, ono už Horste. To opadlo. Té práci děkuji za Petru Gazdíkovi. To je Petr Gazdík byl první, který mě, nevím, jak to bylo, jestli doporučil, nedoporučil, protože nás tam bylo víc. A on měl tenkrát studio s Romanem Vojtkem v Babičkově ulici. A tam se to točilo. Bylo to strašně výborný, protože to bylo v Brně a nemusel jsem nikam. Ale to byl, co se psal rok 95, 6, 7, čověče. A zvuka z toho ale zase jmenovat nebudu. Ale není to žádný zaměstnanec našeho divadla. Jo? A teď jako ten majík, ten režisér v jedné osobě, producent, všechno možný, Michel Carré, jel z Vídně. A my jsme začínali v 9 ráno. Když jsem se poprvé dozvěděl, že 8-minutový spot budu točit od 9 ráno do 6 do večera, tak jsem si říkal, co tam budu dělat? 9 minut, když to máte hned. A to už nějaké reklamy, jak mluvíme o mluvených reklamách, jo. Jsem už jako natočený měl, říkám, co tam budu dělat. No a já jsem člověk jako dochvilnej, takže bylo 9:15, stál jsem v Babičkově ulici před studiem, že jo. Bylo za 9:10, přijel Míšel, jo. Bylo 9 a zvukař nikde. 9:10, zvukař nikde. Stenik, folej! Tak já jsem volal. No tak promiň, vedu děcko do školky a tak dále, a tak dále. To ale toho Michele nezajímá, no, protože on platí od 9 to studio, že jo. Jednou, dvakrát, stalo se to po třetí a tak se to přestalo tady dělat a pak jsem jezdil do Vídně. Přímo do toho střediska VS Teleshopu, jo. No a teďko mi ho točíš ty reklamy a všechno je podvod. Všechny ty reklamy jsou točený tou počítačovou animací, to znamená, že jedna kapka jaru to mě neříkej, klapne to a teď a je to suchý, že jo, nádherně vyleštěný a ono pak si to koupíš a prdlačku dřeš to tím rejžákem a ono houbelec. No a my jsme ti točili reklamu Epilstop, se to jmenovalo. A teďkom, že oni mají korítko, štěteček, tubička, hmotíčka nějaká, teda ty kelcáky, že a tak dále. A teď oni mají, pokud zavoláte do 10 minut, máte to zdarma. Na to český národ slyší. Jak máš kafe vařit zadarmo a k tomu ještě dostaneš Remington nebo holící strojek Brown, jo, a objednáš nějaký Epilstop, tak to volej jako diví. No a teďkom jako to bylo, že jo, prostě používat to, udělat a dělat a dělat a dělat a používat a já říkám, Míšel, protože němčina je v imperativech. Němčina ti napíše, kup, přinesi to domů, otevř, nalej, zavři, vysávej. Jo? Oni to mají, ale my to máme, že jo, jako koupíte si u nás v obchodě, přinesete si to domů, rozbalíte, ale to je fakt dobrý, rozbalíte si to, že jo, tohleto, a teď jako hezky se s tím pomazlíte, nalejete do toho ten opatrně, aby se si nepolil tohleto, že a volně, že a na to ale potřebuješ půl hodiny, no. A teď jako, takže prostě budeme dělat ten Epilstop a já říkám, Michel, ale tady je taková věta, když ho budete používat, do 2 minut máte čisté zuby. Já říkám, počkej, to znamená, že já si ho dám a za 2 minuty mám čisté zuby? To přece ne, musím to nechat chvilku působit. No a teďkom, protože on byl Švýcar, tak tý češtině prdlačku rozuměl, takže když já jsem mu řekl nějakou výtku proti češtině, tak on mě trošku nevěřil, tak musel volat do studia, tam byla nějaká prostě kompetentní postava, osoba, která buď to potvrdila, nebo řekla prostě ne, a tak, a prostě
vždycky v tom telefonu zněly jako, že co já do toho vrtám. Tak jsem se prostě řekl, ne, je to vaše, váš problém a tak dále. No a dělali jsme Epil Stop a teď ti člověče, na té animaci bylo, borec měl záda chlupatý jak Perzián, jo? A teď jako oni to, a teď dělá takovou špachlíčku a dělá nádhernou bílou stopu. No a moje žena má kamarádku, která trpí ochlupením, že jo, tak hned volala a říká, hele, prosím tě, zeptej se toho tvýho starocha, jak to funguje. A Jirenka mi říká, prosím tě, mohl bys se zeptat toho Míšila, když tam pojedeš, jak to funguje. A já říkám, co bych si, budem čekat, až pojedu, a mu zavolám. A tak mu volám a říkám, Míšel, protože musí říkat Míšel, oni, když řekne Míšeli, on nerozumí. Míšel, jak funguje Epil Stop? Říká, Stenek, teď mi time, safolám. No a za chvilku, jako mi volá, říká, nekupovat, pít sofina. Takže tak jako. Takže má chlupatý záda do dnes. No, ano, já se vytrhávat po jednom. To jsi říkal na to, že je to dobrý, no, to je dobrý, že? Tak já si doliju. A pozveme Zdeňku teď na závěr, protože čas letí a... Čas je neúprostný. No, ve vašem případě obzvlášť. To mě říkej. Na zdraví. Pozveme sem ještě Janu za námi. Na závěr. Musím se rozchodit. Je mi ctí, Jani. Netáhne ze mě chlast. Chlad, promiň. Ne, jsi úžasný, jako... Ne, pozaď se. Samozřejmě. Pozaď se a klidně se... Ano, jo, tak. Chci se vás zeptat, protože... talk show v klubu vznikla taky proto, aby jsme vlastně tady oživili ten prostor, který zdá se někdy... Někdy taky ne, někdy tady se žilo do pojď blíž, ať jste oba v záběru. To nám naporučil. Ano, ale nevadí vám to, ne? Ne. Já si myslím. Klub někdy tak jako žil po premiéře, jinak zkomíral a přitom to bylo místo, tak snad i bude a do budoucna místo, kde se dřív velmi žilo. To mě říká. Dlouhý večery. A mě zajímá vaše vzpomínka na klub. Klavír stám tamhle v tom rohu. De facto se tady nic nezměnilo, kromě toho obložení a udál se ten kazetový strop. Jinak to bylo úplně stejný víceméně. Jo? Fotky možná a jiný. Když k tomu pianu sedl tenkrát mladý Karel Cohn, tak ta noc byla nekonečná. To nekončila. A když ho už nemohl, tak ho vystřídal Jiří Bulis, který už mezi námi není. To bylo další. A potom, když už jako tady ti mladí řízci tenkrát, že jo, už nevládli, tak tomu sedl Jiří manžel od paní Pistorový, Jirka... Aha, Jirka. Karásek. Jirka Karásek. To byl korepetitor. Úžasné. A ten, když rozbalil ty evergreeny, operetní a operní, to ti byla paráda. To se fakt nedalo odejít do co. Jo, vidíš, a teď tady máme Tomáše. A teď máme Tomáše. Bude muset chodit častěji. A ty, Jani, jaký máš vzpomínky? Na ty jsi říkala, že jsi moc nepařívala, takže asi moc... No já moc vždycky ti říkám. Přišly děti, bylo 11:30. Já jsem jim řekla, hele, je představení do 11:30 a v 11:30 přijdu. A teď jsem nepřišla, tak oni vylezli z těch postýlek, pěkně tady přišli a říkali, tak pojď už domů. A já jsem šla. Ty jsi šla. Šla jsem, no. A se mi to pak vyplatilo, víš, protože až vyrostli. I teď ještě na Gazdíka musím říct, že když on někde je a já v jednu hodinu se probudím, zavolám, Petře, už je 1:00, jak to, že nejsi doma? On mi nikdy nevynadá. Řekne, maminko, už jdu, neboj. Víš, proto odchází vždycky, jako jeden z prvních. Ano, říkám, maminka by se zlobila. No. No tak jako. Mě zajímá, ty jsi zmínil ještě, že po představení si třeba často sedával, měli jste svatou hodinku v šatně, kdy no, dojížděli ty pocity a byla to... Jako to zavedl, vždycky, když tady hostoval Boleček Polívka, že, tak ten to zavedl u nás v šatně, protože jinak tady ti mladěši, jako třeba ty a podobně, ty to vy už nedořil, rychle za sebe ty kostýmy a vypadnou ven, že jo. A Boleček ne, ten jako prostě třeba, když jsme hráli Čekání na Godota, tak to hrála vlastně čtverka, to byl on, Jirka Pecha, Patrik Bořecký a moje maličkost. A oni seděli, ti dva, jako v šatně číslo 50, že jo. Tenkrát teda ještě se kouřilo a tak dál, že jo.
Proto mi zdrháme pryč, protože tam nemůžeme kouřit. A teďkom prostě, že jo, se sedlo v těch, pardon, zapocených kostýmech. Já jsem vždycky měl nachystaný třetinky, lahvový třetinky Plzně. Jo, ty jsem vytáhl z ledničky, prostě otevřelo se to a teď se sedlo a teď se jako povídalo, co, kde, jak a proč. Jo? A najednou na dveře a někdo, nějaký slečna novinářka nebo někdo, jako nějak, že pan Vrátnej tam pustil někoho. Ne, nikoho, Boleček nikoho nepřijal, řekl za hodinu v klubu. A tak jsme tam seděli a vlastně si povykládali, že a paráda, nebo úžasný, překvapující bylo to, že třeba ten, to čekání na Godota je takový, ten text je velmi, velmi, velmi komplikovaný, protože je to třeba, jsou to jedno slovo. Byli jsme tady, nebyli, byli, nebyli, byla tu větvička, není, byl tam list, není tam list, ten list byl zelený, nebyl, já si to pamatuju, nepamatuji si. Jako takový ty ťuky, že jo, měl Boleček s tím Pecou a někdy se to zadrhlo, jo. A teď oni přišli do té šatny a teď ten Boleček říká, ty Peco, ty jsi měl ty oči jak dva zamrzlý rybníky, nevěděl z kudy kam a ty jsi mi neřekl větvička. Boli, já jsem ti řekl větvička, ty jsi mi neřekl lístek, ale já jsem ti řekl lístek. A teď se ti normálně tak jako na voko jako poškodbil a že si to tak jako pamatovali. Kde to místo, jako který bylo a tak dále. A ty jsi tam byl, aby se rozsoudil. A já jsem rozsoudil s Patrikem, jsme se nasmáli, jako opravdu nasmáli. To bylo fakt. No a pak se šlo do klubu, že jo? No a tady se sedělo, že a teď to víš, já ráno na zkoušku, že jo? Pan ředitel nemusel na zkoušku, ten má svoje divadlo, že Boleček. A ten to má krásně naplánované a tak dále. Když si říkám, Boli, já už půjdu domů, říká Zdeničku, dáme něco pro Jiskru, tak jsme jiskřili třeba do 3 do rána, to víš, a mě zase moje žena taky. Zdeňku, kde seš? Kde seš? Víš, a to je nejkrásnější, že prostě já opravdu nejsem jako nějaký chlastoun, taky už to nezvládám, že? Ale je mi třeba někdy špatně. A moje žena, kdyby mě seřvala, tak mně by to bylo milejší, ale ona se na mě podívá, otevře takhle ty dveře a já to... A ona jenom mi řekla, tak něžně, máš to zapotřebí a zavře ty dveře. A já se tak stydím, já tak hrozně, no, takže tak. A jak vnímáte dnešní generaci herců, tak ty už tady na mě řekl, že utíkám, i když to není pravda, protože mě to hrozně trvá. Já hledám ponožky, vždycky zapomenu batoh, čepici a tak. Takže se vracím, ale vnímáte nějak, co ano, já teda vzpomínáte musím na... Já teda starší. Musím říci, že ke mně jsou mladí nesmírně ohleduplní. Já když bylo, oni mě hned pustí sednout, že jo. A teď jako ono to vypadá, že jsem třeba namistrovaný, ale no, já si hned tak trošku. S každým netykám. Protože já jsem opravdu na rovinu to říkám alergicky na ty vole. Na to já jsem strašně alergický. A to tady běží jak na běžícím pásu. To dokonce, no to nebudu říkat. Ne, jo? A takže já bych nerad, aby mě, půjdu tady s vnučkou a kolega, nazdár ty vole, jak se má? A ona mi položí otázku, dědečku, proč ti říká ty vole? Víš, jako protože oni kolikrát už ani to neví, že to řekli. Jo, to mají jako prostě citoslovce nějaký jako tohle. No ty chlapy. Ale jinak musím říct, že jsou strašně, jako u nás jsou velmi ohleduplní, zdraví třeba, jako pozdraví, což je teda prostě úžasný. Jako to. Takže já si myslím, že akorát ještě bych měl takový malý, že by měla být někdy tak jako třeba jednou měsíčně taková desetiminutovka výchovy, jak se chovat v zákulisí. Jako myslím, ale divadelně, jo? Kdy se běží kolem šály, kdo běží kolem šály, kdo jde víc daleko dál od šály. Jo, prostě takový, že jo. Někdo... Máš pocit, že dřív se to vědělo? Jako to nás učili na jamu. Jo. No jejda. Jejda. Prostě to nebylo jen tak, jo. V divadle se nepíská, jak čepice na jevišti, kde pak. A to dneska, že máš zkoušku, bekovku, na... no, kde to jsme? Teď mají ty klíče u pasu, to hrčí každému, že jo. Stendo, tak ty tak stárneš. No ne, nestárnu, mám to se, když si vzpomín na pana profesora Maršíka. No já vím, no ale... Takovo, víš, jako... A Jani, jak tobě přijde dnešní generace? Oni jsou fajn. Ty děvčata jsou fakt fajn. Já je trošku lituji jejich moc. Celkově je nás tady. Jejich moc, nás kulkuje málo, holek je moc. Nás bylo míň, my jsme mohli hrát každou sezonu třeba tři velké role, dvě velké, myslím, jako mám to. A oni, jejich tolik, a tak taky zase hrajou, oni zase mají úžasnou věc, že hrají tak krásné hry. My jsme takové krásné hry neměli. Aspoň, ty seš trošku mladší, no. Tak to není možné. No,
Tak jo. Když začínala z Hradišti, tak já už malinko. Jsem byl ve Zlíně. No, ale, ty jsi... ale jinak jsou ty jako moc, moc fajn děvčata teda aspoň. A kluci taky. Jsou taky. Kluci taky, no ale tak na kluky. Já už se kluci radši moc taky nedívám, aby si nemysleli, ne, že je třeba. Třeba je to mrzí. No. Ty jsi měla dobře před pár dny narozeniny. Jemina. Takže ano. Zdeněk začne, já během toho skočím pro malý dárek, Zdeněk začne zpívat hodně štěstí, zdraví. A my ti ještě na závěr dnešního večera popřejeme všechno nejlepší, takže ano, já jdu pro děkuji tu kytku. Běž pro tu kytku a já budu se ty začni. Už ti lásko není 20 let. 20 let. Už ti není ani 25. A tak stále zdraví přejem, stále zdraví přejem, stále zdraví, drahá Jano, stále zdraví přejem. Děkuju. Děkuji. Je, taková. Bože, taková krása. Já ti také přeji všechno nejlepší. Hlavně hodně zdravíčka. Je, děkuji. Já si na rozdíl od tebe, víš, jak ty říkáš, že tam nahoře nic není třeba. Je tam tak, určitě tam něco, je tam, ale není tam ten dědek. Ale... ten tam není. Tak nevypadá jako dědek. No. Je tam, třeba, ještě. Je tam třeba Sajus 1, Sajus 2, je tam Apollo 6. Podívej se. Musí... My jsme tady a ten život je smrtelný. Ano. Prostě... Já jsem teď četla, já vám toto ještě... Můžu ještě něco říct? Ano. Teď je jeden filozof britský, Gray se jmenuje, John Bray, Gray, a ten říká, že život, že my jako v protikladu ke zvířatu, že my si myslíme, že jsme něco víc než zvířata, že prostě umíme nějaké věci a tak dále. Ne, ano, na ten mikrofon, jasný, pozor. Jasný, umíme nějaké věci a tak dále, ale on tvrdí, že zvířata mají daleko větší schopnosti třeba než my, že mají to tančích a tak bla, nebudu to rozvádět nějak zvlášť, ale že my máme něco úžasného, co nikdo nemá, že máme takovou vlastnost, že žijeme v iluzi. Že žijeme v iluzi, že ten život prostě musíme žít a že je to úžasný. Přitom nás tady vrhne něco, tady jsme a vlastně žijeme většinou v bolestech a pak zase v bolestech umíráme a nevíme proč, ale aby jsme to, já to neříkám tak chytře jako on, ale aby jsme to zachránili, tak zpíváme, tančíme, děláme revoluce, děláme kapitalismus, socialismus, všecko, abychom zapomněli vlastně na ten úděl toho lidstva, který je jaký je. Tak tady v divadle. A my tady v divadle si tu iluzi vytváříme, proto, ještě navíc. Proto je to tak úžasný. Proto asi třeba, že jo, milujeme to divadlo, protože já si vzpomínám ještě, když jsem hrávala ty hlavní role velké, tak já jsem, když se mi něco stalo, rozvod, blabla, tak jsem si říkala, to je jedno, v 7 jdu hrát. 7 bude představení, kdyby nevím, co bylo. A já tam budu hrát. Hmm. Rozumíš? Jako zní to třeba divně, to málo ale... Málo kdo uvěří, že se člověk těší do práce. Ale... No a ještě ti za to občas zaplatí. Ještě dokonce. Tak to je už dobrý. No ale jako říkám, že člověk musí asi žít pořád trošku v té iluzi, jinak by spáchal pořád sebevraždu. No ano, já to já nevyvracím. To říká ten Gray. To já nevyvracím. To říká ten Gray. Člověk má mít své sny. Zdeňku, ty nám teď na závěr vytvoříš iluzi další, protože nám zaspíváš. Ty hodně hráváš písně Vysocké. Ano, já ho mám zadřenýho velmi, velmi. Bude to velmi i dnes? Bude to i dnes, bude taková písnička, která se jmenuje Janička, říká, že je veselá. Ona není až tak veselá, ale je to píseň o kamarádovi, o tom, jak se má člověk spolehnout na svého kamaráda. A víš, já jsem se s Vladimírem Vysockým setkal, a dokonce jsme spolu hovořili. No to ne. Ale on to neví. Aha, jako, to bylo... Já to nevím, to bylo, a neví to ani to on. Protože já mám zadřený, když jsem poprvé slyšel nějakou jeho písničku, tuším v 69. roce, tak
Tak v roce 71 jsem se měl možnost zúčastnit, co jsem si zaplatil, jo, takového festivalu, jako divák divadelního festivalu, který se pořádal v Budapešti, a byla to přehlídka světových souborů, kteří hráli Shakespeara, a spojnici byla Smrt, ať už náhodná, úkladná, že a tak dál. A mimo jiné tam divadlo Na Tagance, jehož členem byl Vladimír Vysocký, hráli Hamleta. Říkalo se, že Hamlet byla jeho životní role. No a tak jsem se tam vypravil, že jo. To o Shakespeara, že jo. Jako, a tak jsem to shlédl. A tam jsem si uvědomil, jak je to divadlo nádherná věc, že když to hraješ na plný pecky, tak je, já vím, že rušina je slovanský jazyk jako náš, ale nemusíš mu vůbec rozumět, tomu herci, ale víš, co ti chce říct. Když, jo. No a, ono to, a oni inzerovali, když to skončilo, že on potom přijde do foaje a bude hrát nějaký ty písničky, že jo, a bude si povídat s publikem. No a tak jsem do toho foaje šel, mohlo nás tam být takový, dejme, 800, 900, tenkrát se všude kouřilo a bylo takhle pošmourno, teda tak se šeřelo, jak je tady. A on chodil jako celý v černý, měl ty černý tesilky, černý takový rolák a měl takovou tu bekovku na hlavě a v puse tu papirosu. To byla taková cigareta, která měla takhle dlouhý dutý filtr a jenom takový krátký kouření. A on to měl takhle zavěšený v koutku a měl kytaru takovou, jako dejme, jo, jak se u nás tady říkalo, pádlo. Jo. No a teď on přišel, něco jako zahlaholil a začal zpívat. A odespíval. A já tenkrát jsem od něj znal, nebo měl jsem desku, na který byl, to byl takzvaný single, z jedné strany byla písnička Kóni a z druhé Karablí. A tu jsem měl ve své sbírce, no a teď komu teda dospíval, že jo, a teď se podíval do toho davu, jako já se dívám tady na naši, a on říká, a ti pěrš to? A já skryt tím davem, sevřený krk, se řekl, ti pěr Karablí? A on se podíval, říká, ty znáješ? A já říkám, da. On mě nemohl vidět, ale já jsem si s ním pokecal. Víš, jako... To je dobrý. Víš, takže tak, no. Pozveme vás na 10.10. na další vysílání dalšího dílu Klubu Městského divadla Brno. Moderovat bude Jana Musilová a jejími hosty bude Roman Vojtek a Zdena Herfortová. Řekl jsem to všechno, jak jsem měl. Takže pojďme zpívat. Děkujeme vám ještě jednou za návštěvu a mějte se krásně. A Zdeněk Junák a Vladimír Vysocký. Když se tvůj kamarád chce vzdát, toho zač ze všech sil se zbyl. A když zlý pocit náhle máš, že se v něm nevyznáš, do hor na jeden den ho vem, tam se pak lanem svým svaž s ním, v horách stačí ti jen ten den a už víš, co je v něm. Na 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 na. Když si na strmý svach jen sáh, cítil pod nohou led a zbled, když se stěn polekal a skal, a když nechtěl jít dál, pak ho už nemusíš hnát výš, k závratným výšinám jdi sám. Nemá cenu se přijít a klít, jenom se rozloučit. Na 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 na. Ale když neskučel a šel, neměl snad v očích vděk, spíš vztek. Možná měl ve skalách i strach, ale mlčel a tak. Když se k vrcholu hnal a dral, dobil z posledních sil svůj cíl, pak už nepochybuj, je tvůj, ve všem mu důvěřuj. Na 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 na.